si zemědil, Islandu. Teď je venku 40 a v televizi samej sníh, kosa a bílá a bílá a bílá. Ještě tam bude lidská bílá. Zase bílá. Dej to říkám. Ten pravý požitek. No já si snadám něco, Big Shriar. Kurva tebe, jo. Snou byl dělat. Třeba tady narazíme na ty naše baby? Tady, jo. To snad není možný, co prodám to kosa tady vedro, to je... Hele, dej se odchod, jo. Počkám na vás nahoře. Jo. No ty si děláš na srandu, tady je mrazík, 40 nad nulou. Na podzim vítr zaspíval, spí jedličko, jen spí. Vážení příznivci dobrého pití, dlouhého kouře a hlavně restaurace Labo Digital Media v Praze, tak toto byla názorná ukázka, jak zábava nemá vypadat. Proto jsme rádi, že jste zvedli zadky, sundali rozdrbaný džiny, svlíkli propocený trika a jste tady na party v bílém, a to nejenom na sněhu.